Ja. Warte. No, bomba. Akorát. No, na co starter, viď? Ta šedá není zrovna šťastná. Ta šedá hezky splývá. Když to veme junior, tak to bude zajímavý. Možná to jít máte. Před všim. A teď ten kopáč. To chtělo mít dýmovnice, ale na konci. Ale energie tam je prostě, no. Na tom videu bude přesná časová osa. Hele, ale ono to, jako kdy tam skoro drželo, víš? Jo, jo. On teď trochu dejchlo, hele, podívej. Já šel na to trochu nůďo. To byl kódový signál pro dej mi to, viď? Ale musím si vždycky nahod sundat popruhy, protože ono to vždycky omáčí to aero. Chci jenom už první úplně. Drobek. Vám to vozíme, že? Vůbec. Ve výhledu. Jsi taky sednul, jaká je to nuda, viď? A to se tatínka chápu. Už opadá publikum. Už je to půjč. Já bych si s tím zaujal. Ne, já to chápu. No, vidíš. Já to chápu, jelikož to táta dával dohromady, tak musí vyzkoušet technický stav, abys pak neříkal, že se to rozpojilo. Teďka má jistotu, že to letí.